Vážení investoři, držitelé Garacoinu a podporovatelé burzy CoinGarage. Dnes bych vám rád přinesl důležitou aktualizaci ohledně naší burzy a také ohledně našeho Gara tokenu, jehož předprodej jsme zahájili v prosinci minulého roku. Jelikož je náš projekt na začátku, tak naši komunitu kolem tokenu i celé burzy teprve začínáme budovat. Je to proces, který není snadný a vyžaduje svůj čas. Daří se nám však naši komunitu postupně zvětšovat a zvyšovat o nás povědomí. Neustále nám přibývají noví uživatelé na burze, třeba za minulý týden to bylo více než 200 uživatelů, tak i noví držitelé Garacoinu. Významné kryptomagazíny o nás a našem tokenu napsali hned několik článků. Přibývají nám také noví fanoušci na všech sociálních sítích a prošli jsme například auditem na náš smart kontrakt pro náš token, a to je důležitým odznakem důvěryhodnosti projektu v kryptosvětě. Tím však vůbec nekončíme. Připravujeme nyní nové spolupráce s Web3 marketingovými agenturami pro nové kampaně na předprodej. Máme dojednanou spolupráci hned s několika YouTube influencery na propagaci Garacoinu a spustili jsme také Gara airdropy na našem novém Discordu a na platformě Zílí. Toto vše bylo možné realizovat především díky velkému úsilí našeho týmu, který neustále na všem pracuje a snaží se každý aspekt našeho projektu posouvat dopředu a vylepšovat. Náš tým se navíc neustále rozrůstá o nové kolegy, kteří do projektu přibývají a přispívají do něho svými bohatými zkušenostmi a také novými nápady. No a tímto se dostávám k důležité zprávě spojené s předprodejem Garacoinu. Původně jsme plánovali zalistování našeho tokenu za $0,2, ale rozhodli jsme se, že tuto cenu navýšíme až na $0,36, což věřím, že je velmi pozitivní zpráva pro všechny držitele Garacoinu, kdy v momentě zalistování dojde k výrazně vyššímu zhodnocení vaší investice. Druhou pozitivní zprávou je, že se zájem o náš token neustále zvyšuje i v offline předprodeji, kde je token prodáván buď přímo našimi obchodníky, anebo obchodníky od našich partnerů. Ti nás právě z těchto i dalších důvodů přiměli si celkovou strategii předprodeje znovu promyslet, s přihlédnutím ke všem novým datům a poznatkům, které jsme do této chvíle získali. No a na základě tohoto jsme se rozhodli posunout termín zalistování našeho tokenu z 1. března na 2. června. Asi bych měl říci, že toto rozhodnutí bylo složité, ale opak je pravdou. Toto rozhodnutí bylo poměrně jednoduché, protože nabízí spoustu benefitů, jak pro celý projekt CoinGarage, tak hlavně pro vás, držitele Garacoinu. Co přesně nám umožní posunutí termínu zalistování a s tím spojené větší množství času na předprodej, si nyní poslechněte od jednotlivých členů našeho týmu. Více času nám dává příležitost lépe analyzovat tržní podmínky a vytěžit co nejvíce z předprodeje Garacoinu. Čím více peněz se nám podaří v předprodeji získat, tím více můžeme okamžitě investovat do rychlejšího rozvoje CoinGarage a zvýšení utility Garacoinu, což bude mít pozitivní vliv na hodnotu našeho tokenu a zhodnocení investic našich investorů. Mám nyní více času na dokončení znalostní databáze pro uživatele CoinGarage, kde můžete najít návody ke všem funkcím burzy, a to i včetně staknutí Garacoinu. Díky tomu i noví držitelé Gara budou schopni snadno své tokeny stakenout a to bude mít pozitivní vliv na vývoj ceny po zalistování. V současné době také jednáme s několika potenciálními partnery, kteří by nám mohli pomoci finančně a i jinými způsoby dostat informaci o předprodeji našeho tokenu k více lidem. No a díky posunutí termínu tak máme více času dojednat potřebné detaily a vytěžit z nových partnerství co nejvíce ještě během právě předprodeje. Každý detail uživatelského rozhraní hraje roli. Chceme, aby burza CoinGarage byla maximálně intuitivní. Tento čas využijeme k optimalizaci a vylepšení uživatelského zkušenosti nejen při obchodování a stakeování CoinGarage tokenu. Posunutí termínu nám dává více času na další vylepšení platformy. Předtím, než k nám začnou proudit noví uživatelé a držitelé Garacoinu, kteří ho již nakoupí na ostatních burzách. Každý den objevujeme nové možnosti propagace Garacoinu a navazujeme nové spolupráce s agenturami a influencery. Díky posunutí termínu zalistování máme více času na využití těchto nových možností. To nám dává prostor pro vybudování větší a silnější komunity kolem Garacoinu a i celé burzy CoinGarage.
Komunita je základ každého úspěšného kryptoprojektu. Další 3 měsíce nám dávají možnost lépe komunikovat benefity Garacoinu a posílit zapojení investorů. Silnější komunita znamená větší podporu pro token po jeho zalistování. Silná vizuální identita je klíčová pro úspěch Garacoinu. S delší kampaní máme více prostoru pro tvorbu kvalitních a zajímavých promomateriálů, které osloví širší publikum a pomohou přitáhnout nové investory do předprodeje. Tak to bylo pár benefitů z úst několika členů našeho týmu, který se mimo jiné i v době natáčení rozrůstá o další členy. K tomu si dovolím přidat ještě pár dalších benefitů, jako zalistování Garacoinu hned na několika předních kryptoburzách naráz, momentální listování na CoinMarketCapu a spálení všech tokenů z předprodeje, které zůstanou na naší kryptopeněžence po skončení předprodeje. Tím dodatečně snížíme množství zásoby Garacoinu a to pozitivně ovlivní budoucí vývoj ceny. Věřím, že stejně jako pro nás je i pro vás toto video plné pozitivních zpráv. Máme před sebou ještě hromadu práce, ale jsem přesvědčen, že to nejlepší máme teprve před sebou a hlavně, že se k tomu rychle blížíme. A tímto se s vámi pro tuto chvíli loučím a děkuji vám za vaši pozornost a neutuchající podporu.